Moje videa jsou v ohrožení. A nejenom moje videa, bohužel je taky v ohrožení můj film Reklama na Vánoce, ze kterého je třeba tenhle ten Energy Drink Boss. Bohužel jsme museli natáčení pozastavit a čili se i premiéra odloží. A kdo ví, jak to bude celý dál. No ale to je v pohodě, protože já jsem pořád ještě jenom malý pán. Ale horší je, že v ohrožení je i svět třeba DC. Já jsem naštěstí z těch premiérů třeba snímku Birds of Prey neboli Harley Quinn, podivuhodná pro mě na Harley Quinn, tak ten jsem stih ještě než uzavřeli kina a můžu vám ho jedině doporučit. O tom, jestli je v ohrožení třeba taky pošta a nějaký moje autogramy, o tom si povíme v nějakým dalším videu, protože o to byla tady prosbička, že byste chtěli vidět všechny z těch mých autogramů. Takže příště, ale dneska si budeme povídat o Marvelu, protože ten už tady na tomhle kanále hodně dlouho nebyl. Poslední dvě, co mi přišly, respektive zatím poslední, ale nějak jsem to buď přestal fungovat, anebo mě to prostě nepřichází, tak poslední je Bullseye a Škorpion. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na to. Takže já vás vítám u dalšího videa. Vy si taky docela píšete o sérii Funko Pop, která vás poměrně zaujala, za což jsem docela rád. A i když bych vám o nich strašně rád něco pověděl, tak dneska to bohužel nebude. Dneska totiž zůstaneme jenom a čistě u Marvelu. Kapíš to? Jdeme na to. V minulém videu jsme viděli Rogue a Lady Sif a taky Taskmaster, který, jak už dneska víme, 100% bude hlavní záporák filmu Black Widow. No a teď se podíváme na číslo 56. A 56 je Bullseye. Bullseye znáte z filmu Daredevil a nebo vůbec jako protivníka Daredevila. Mimochodem, když už jsme u Daredevila, tak jsem zaslech nějakou spekulaci o tom, že by teoreticky mohl Daredevil být součástí třetího filmu o Spider-Manovi, který jako je teď momentálně Tom Holland. Ještě než vůbec začnu tady něco vysvětlovat, což už vlastně dělám, tak bych se strašně rád omluvil za to, že mluvím jako a blbec, protože jsem měl vrtání zubu a už týden mám oteklou hubu. Bylo to celkově takovýhle, jo. A dneska už je to jenom takovýhle, takže vlastně je to super a můžu točit tohle video. Proto jsem to video tak strašně dlouho odkládal. Nicméně, doufám, že jste se na něj těšili a snad vás nesklame. Bullseye je záporná postava. Co o něm tady píšou? Je zlý, rozhněvaný, dá se najmout a rád zabíjí pomocí obyčejných předmětů, které najdete v každé domácnosti. Během své dlouhé kariéry se Bullseye projevil jako Daredevilův nejzarytější protivník, prvotřídní psychopat a zabiják, který bez zaváhání zabije ne jednu, ale hned dvě Daredevilovy přítelkyně a spoustu dalších lidí. Je to tak, Bullseye totiž v komiksech zabil i Elektru. Tady máme takový komiksový moment, kdy už Elektra je nabodnuta Bullseyem a zdá se, že svým vlastním nožem. No a zkrátka máme tady popsaný i ty nejdůležitější momenty Bullseye. Tady máme plakát, což je obálka komiksu Daredevil. No a na konci vám ukážou, jaké je následující číslo. A to je Škorpion. Než se vrhneme na Škorpiona, podíváme se klasicky, jako vždycky, na figurku. Na figurku Bullseye jsem se hodně těšil, protože ono bylo už od začátku vlastně známý, že ten Bullseye bude. Hned jak vyšlo první číslo, tak s tím vyšla taková brožura, takový letáček o tom, který figurky se v sérii objeví. Byl tam Blade, byl tam třeba i právě Daredevil, Storm, Beast z X-Menu a tak. A jenom napsanej, ne ukázanej, tam byl Bullseye. Takže jsme se ho konečně dočkali, sice až v čísle 56, ale máme ho tady. Vy už ho máte v detailu. Vidíte, že těšení na tuhle figurku se dost vyplatilo. Až na ty nože, které drží, tak jinak je všechno na něm úplně skvělý. Má dobře propracovaný i ten pásek, má moc hezkou barvu, není to taková ta obyčejná modrá, je to zkrátka taková
taková mořská modrá. Je to opravdu moc hezká barva. V kombinaci s tou bílou tvoří nádhernou postavičku. moc se mi líbí i propracování toho terče, který má vlastně mezi očima. No a v obličeji taky nevypadá vůbec špatně. Zkrátka ta figurka se docela dost povedla. Stejně tak jako většina těch, který jsou vlastně ze začátku plánovaný. Jdeme se podívat na další figurku a tou je Škorpion. U Škorpiona jsem byl hrozně překvapený. A to tím, že byl do krabičky daný takhle. Prosím pěkně takhle. Což znamená, že vy z krabičky hned nevidíte jeho obličej nebo něco, ale vidíte jeho prdel. OK, fajn, jdeme se podívat dovnitř. Myslím si, že jim to umístění můžeme celkem odpustit. Figurka Škorpiona se moc povedla a já jsem hlavně strašně rád, že ten ocas, který tady má vlastně to žihadlo v podstatě, že není ulomený. Protože je to opravdu hodně, hodně tenonký, křehký a já sám se toho bojím i jenom dotknout, jo, abych to náhodou nezlomil, takže jsem vlastně fakt strašně rád, že Česká pošta, když to doručila, tak že to prostě jako přišlo naprosto v pořádku. Škorpion má svoji zelenou barvu, Škorpion je jedním ze záporáků u Spidermana, což si řekneme už za malou chvilku v časáku. Ty detaily na něm vlastně nejsou až tak důležitý, protože je to v podstatě jenom oblek a vlastně vidíme jenom tu postavu. Ale je moc hezky přizpůsobený, jak je jako nakrčený, moc se mi to líbí. A v obličeji, no tak tam už je to takový trošičku horší, trošičku je něco, je to takový nesymetrický, ale jako v pohodě. Oči má nakreslený docela dobře a tu hubu, jak má otevřenou, doufám, že má špičatý zuby. Ne, to tam není vidět, no. Nicméně figurka Škorpiona je poměrně dost hezká. Tady je časák od Škorpiona. Ten nevypadá moc hezky oproti třeba Bullseyeovi, když se podíváme, Bullseye má takovou moc hezkou titulní stránku, no ale Škorpion moc ne, no. U každé postavičky většinou píšou takhle na začátku, tadyhle v tom sloupečku, takový jako jejich příběh, nebo ve zkratce, kdo to vlastně je. Tady nám napsali něco úplně jiného. Když J. Jonah Jameson nabídl odměnu $10,000, bezskrupulózní soukromý detektiv Mac Gargan byl ochoten riskovat život a podstoupit experimentální proceduru. Pod vlivem mutagenních látek však zešílel a proměnil se ve Škorpiona. Jehož hlavním cílem bylo mstít se Spider-Manu. Nedávno se spojil s dalším zapřísáhlým nepřítelem Spideyho a Jamesona, symbiontem Venomem, a tak je nyní ještě šílenější než dřív. Jeden z momentů komiksových, kdy Škorpion bojuje proti Kapitánovi Amerikovi. Jistě velmi zásadní moment. Jenomže tím, že já komiksy moc nečtu, respektive vůbec, tak pro mě jsou vlastně zásadnější ty filmové momenty. A trošku mě mrzí, že se Škorpionem jsme se zatím ve filmech nesetkali. Tady máme aspoň obálku komiksu, bohužel zase to není veprostřed, takže i když se mi tohle celkem líbí, tak bych si to nikam nemohl vystavit, protože jednak by mě Nikča zabila a jednak to ani nejde vytrhnout. O tom, jaký číslo následuje, už jsme si řekli. A to bude následovat v nějakým z dalších mých videí. No ale co bude následovat teď? Teď jsme teda na konci dnešního videa, nicméně za chviličku se můžete těšit na další, ve kterém vám ukážu všechny svoje zahraniční autogramy, jak jste si psali. No a taky se samozřejmě podíváme na nějaký ty figurky Funko Pop. Děkuju moc, že jste se dodívali až sem, mějte se pěkně, pokud se vám video líbilo, tak ho doporučte kamarádům, ať v době té karantény mi aspoň stoupají odběry. Mějte se pěkně, čau, ahoj!